Ano, ano, ahoj děti. No go, to se divím, dneska si tu opravdu správně a včas, bravo. My máme moc velkou radost, jak jste se naší první výzvy zúčastnili. A taky, jak vás to moc bavilo. Přesně tak, máte pochvalu za velkou účast a jelikož nás příprava moc bavila. Hlavně mě! Připravili jsme si pro vás pokračování a vymysleli výpravu novou. Tentokrát jen ulicemi Kralovic. A bude to vážně těsně super. Čeká vás totiž více stanovišť a hafo dalších úkolů. Jo! Super! Jdeme na to? Jdeme! Prosím tě, Hugo, co to tady zase děláš? Ty jsi opravdu z toho lenošení už úplně zbláznivěl, viď? Asi už jo, no. No, co? Hele, Kivine, kde to teď jsme? No, teď jsme na dvorečku za naším domem dětí. A tady taky naší výpravu začínáme. Zde si děti vezmou soutěžní kartičku i s mapkou trasy. A taky tady hned splní první úkol, že jo? Ano, ano. A dál budete pokračovat podle instrukcí na cedulkách. A kdybyste náhodou nevěděli kudy, máte sebou přeci záložní mapku cesty. Jestli pak se někdo ztratí, to jsem teda zvědavej. Hugo, prosím tě, proč pak by se někdo ztrácel? Všichni to zvládnou levou zadní. Jasně, já vím. A Kivine, pro odměnu zase do domu dětí? Přesně tak. Správně spojený obrázek nám přineste ukázat do domečku a odměn vás nemine. Hustý, super. Já už se tak těším na všechny dětičky. No jistě, tak se hezky všichni užijte procházku a ahoj.